Čau lidi, vítám vás u tohohle videa z Minecraftu. V tomhle díle vám ukážu, jak jsem tady postavil takovou monovou farmu, ale stavit znova nebudu. Jakohle bych to postavil, nebudu to stavět. Můj nápad to není, viděl jsem to u Gordona, nevím jestli ho znáte. Prostě tady máte to, prostě buď tu dáte pačku nebo tlačítko, já to mám tlačítko. Vidíte, tak vám spadly teďka melony. Občas se to zachytává i tady nahoře, jo, takže na to, ale je to tam opravdu minimálně. Nějak se to kouše. Jo, dobré. Tady mám vod, je konec to nový, tady to máme vede, mám to napojené. Vidíte, jinak není to vůbec složité. Tady zatím písmem mám dřevo, vidíte? Jejda, jsem to zničil. Co si to vemu? Tak. Vidíte? Takže tak, toto by bylo asi z tohoto video vše. Je to také kratší video. Nezapomeňte, jestli se vám video líbilo, nezapomeňte o lajkovat, případně o komentovat, co bych měl dělat v dalším díle. A zatím čauko.